Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Farming Manager, ze série ze hry Farming Simulator 19, kterou hrají na mapě Green Valley a snažím se co nejvíce používat módy Autodrive a Courseplay. Jak můžete vidět vpravo v tabulce, aktuálně mám verzi Autodrive 1.1.1.6, je to nejnovější verze, no a tato verze má poměrně velkou novinku, kterou hlavně na mapě, jako je třeba Green Valley, využiji, a to je novinka, že dovolí nebo umožní používat autoload vleky, autoload vozidla na nakládání různých palet. Takže mapa Green Valley, která má velké množství výroben, určitě nabízí právě využití této novinky. A my se dneska na tuto novinku podíváme, protože dneska bych rád právě využil co nejvíce tuto novinku a rád bych využil co nejvíce nastavení těchto autoload vleků. I přesto, že je brzké jaro, že je první jarní den druhé sezony, i přesto, že mám velké množství práce na polích, tak bych chtěl dnešní epizodu věnovat nastavení pily, nastavení tady k autodrive módu nebo autodrive kurzu, nastavení toho nakládání, vykládání pomocí autoload módu. No a uvidíme, jak to všechno půjde, kolik toho stihneme. Samozřejmě, já nebudu využívat dneska nebo nebudu celou epizodu věnovat pile, které se za chvilku vrátíme. Já kromě pily také tady koupím, nebo už jsem koupil novou lžíci na nakladač. Já jsem pořídil tady k tuhle lžíci z balíčku CSZ. Je to konkrétně tahle 2000 litrů, 2,7 šířka na čelňák. Takže tuhle lžíci já už tam mám připravenou. Mám ji vyzkoušenou a otestovanou ze série Hofbergmann, kde používám úplně přesně stejný nakladač a funguje mi tam parádně, což znamená, že ho vlastně jakoby nepřevažuje dopředu, jo, i přesto, že je velká, 2 kubíky, tak nakladač s ní nemá žádný problém. Tak já tady jenom odložím tuhle cestu, co mám, já ji tady zavezu do garáže, abych ji potom mohl případně prodat, zatím ji prodávat nebudu, uvidíme, třeba ji ještě využiju. Každopádně ta měla kapacitu 940 litrů, tahle ta nová má kapacitu 2000 litrů na nakládání kompostu nebo vyvážení siláže, případně na nakládání hnoje potom u kravína, si myslím, že bude daleko, daleko lepší. Tak, pošleme nakladač cestou ještě na benzínku, takže dáme benzína, pošleme ho na benzínku, abych doplnil palivo, už přece jenom má skoro 11 motohodin, většinu z toho strávil nakládáním a vyvážením kompostu nebo siláže. Další věc, kterou chci nastavit, tak je tady voda u kraviček, tam budu využívat autodrive. Autodrive umožňuje nabírat vodu právě v bodě, kde se vám objeví přes nápovědu se vám objeví erko doplnit vlečku na vodu, takže už autodrive dovoluje, už to dovoloval dříve, jo, není to novinka verze 6, dovoluje nakládat právě z téhle z té vodní plochy. Takže my si to tady zkusíme nyní tohle z toho natrasovat, abych mohl navážet vodu ke kravičkám. Trošku si to tady celý objedeme, uvidíme, jak to půjde. Já bych začal odsuď, abych mohl případně potom posílat i traktor. Cisternu asi nechám zatím stále u kraviček, ale traktor budu využívat i jinde. Takže tady zapneme nahrávání, taková klasika, tady to není nic složitého. Klasicky zapneme nahrávání, trasy, takovou tu jednosměrnou, najedeme semka ke korytu, protože už mám kus nebo nějakou vodu v cisterně, vždycky doporučuji. Víte, že doporučuji vždycky, když si trasujete něco, mít na ložíno to, co budete vykládat, abyste věděli, že stojíte správně, že to tam opravdu můžete vyložit. Takže dáme voda krávy. Já potom si to případně ještě poupravím. Opět v popisku videa najdete odkaz na tyto aktuální trasy, takže si je klidně můžete stáhnout, využívat. Opravdu pozor, když budete používat nějakou velkou moderní techniku, můžete narazit na problém, že se třeba někam nevejdete, že vám někde ten stroj zůstane viset, že se někde zasekne. Tady projedu také skrz krávu, ale nedá se nic dělat. Tak a tady dáme další bod a to bude voda nakládka kravín. Tak. Jinak body si samozřejmě můžete libovolně přejmenovávat, když tady dám jakýkoliv, jakoukoliv mod, třeba tenhle ten,
dám edit, tak si můžu tady prostě ten bod přejmenovat. Jo, vyberu si tady jakýkoliv mod, nebo jakýkoliv bod a můžu prostě tady k touhle s tou ikonkou přejmenovat cíl, můžu si ho přejmenovat. Takže pokud budete používat tyto trasy a chcete si body přejmenovat, není to samozřejmě žádný problém. Tak a tady uzavřeme takhle kruh, abych objel tady ten slope, nebo no slope, ne stožár, takže tady to můžeme napojit třeba semka takhle, ať to zase není úplně tak ostrý a zlomený. Takže to klidně můžu napojit sem. No a ještě já couvnu zpátky, protože ještě napojím, abych potom s tím traktorem případně mohl odsud i odjet pryč. Takže to natáhnu takhle a napojím to tady na tenhle ten výjezd. Tak, tady to tady spojíme takhle. Paráda, tady bychom to spojili takhle. Super, a teď ještě tohle z toho vypnuto máme. Tak a tady spojíme takhle. Super, takže máme vodu udělanou, já si dovolím ještě tenhle ten bod, ne, ten jsem nechtěl, tenhle ten také trochu posunout, aby jich to nebylo moc, uhni kravičko. Tak, no a můžeme to zkusit rozjet, můžeme to zkusit pustit, samozřejmě bude jezdit, dokud nenaplní celý žlab, tady projíždím skrz krávy, no, nevadí. Tak, že jo, takže nastavíme zase klasicky nakládka, vykládka, nakládka bude voda, nakládka kravín, vykládka bude voda krávy, vodu necháme jezdit do nekonečna, to znamená, dokud on bude vykládat, vždycky, když bude prázdný, pojede zase naložit. No a pustíme, koukneme se, jenom jestli nakládá, měl by nakládat, já to uvidím, nebo uvidíme to i vlevo nahoře, vlastně v inspektorovi. Tak tady to, že projíždí skrz ty zvířata, to je trošku prostě také nastavený. Ve farmingu zvířata jsou průjezdná, průhledná, nemají kolizi. Takže jo, a vidíte, krásně nakládá vodu a bude pokračovat dál. Přepneme se ještě sem, protože ten stojí na benzínce, takže R-kem doplníme, já mu nedal, aby jel natankovat. No a pošlu ho, musíme ho poslat někam, takže ho pošleme jenom tady čekací bod kravín, protože víc mě tam aktuálně nezajímá, já ho potom pustím ho u té siláže, zase na nakládku siláže. No a můžeme vidět, že voda už je doplněná, tak se ještě podíváme, jestli se tu vytočí. Měl by, jo, zase doporučuji, když trasujete, vemte si ten stroj, tu soupravu, která tam nejčastěji bude jezdit a touto zkuste všechno nastavit. Nyní by tedy měl dojet k tomu bodu voda krávy, respektive on narazí na trigger, který je před tím bodem, proto opravdu ty body dávejte za ty triggery, dávejte je trošku dál. A měl by, jo, vidíte, vypustí vodu, až bude prázdnej, bude pokračovat dál, pokud se nevyprázdní celý, zůstane stát na místě a potom ho můžete znova vlastně spustit, znova restartovat. S tím, že vodu vlastně doplníte třeba jednou denně, potom můžete cisternu odpojit a traktor využít dál. Jo, tady uvidíte, že tak je prázdnej, super, teď a pokračuje dál, znova pro vodu a tak dále a tak dále. Každopádně, já se přesunu zpátky na pilu, kde jsem dneska začal a kde asi taky dneska skončíme, protože na pile mě bude zajímat trasování a využití tady k toho autoload módu. Já tady na něj mám tu IFU, kterou jsem používal už na slovenské vesnici, takže tohle je mod, který já budu používat právě na ty nakládání palet a dalších věcí. Pila jako taková nabízí velké množství míst, ke kterým si nyní trošku něco málo řekneme, a ukážeme si i, jak to plánu natrasovat, nebo trošku popíšu, jak bych to chtěl naplánovat, nebo jak bych to chtěl natrasovat. Takže pila jako taková, jak vidíte, nabízí celkem 8 hlavních stanovišť. Ono jich je trošku víc, ono jich je, řekněme, potom ještě 3 další, ale ty nemám v této mapce označené. Takže Ačko, Bčko, to je jasný, to jsou vjezdy do toho areálu. Jednička, kterou teď můžete vidět na svých monitorech, tak jednička, to je místo, kam vykládáte klády. Dvojka, to je místo, kam vykládáte palivo pro vlastně tu pilu, to znamená štěpka nebo sláma. Trojka, to je naopak místo, kde vy na té pile můžete nakládat štěpku. Já plánuji udělat potom trasu, že vlastně tu štěpku v trojce naložím a odvezu ji do dvojky, vlastně budu ji recyklovat, okamžitě se zase rozběhne pila. Čtyřka, to je místo, kde můžete nakládat palety s prknama, takzvané kratiny, krátké palety, krátké prkna.
pětka, to je místo, kde máte fošny, což jsou dlouhý prkna, dlouhá paleta, 4,5 metru dlouhá, takže tam samozřejmě je to jedna paleta nebo dvě palety na vlek. Šestka, to je místo, kde vykládáte kratiny, fošny a pracovníky na výrobu palet. Tady jsem právě neoznačil tři body, které jsou od šestky nalevo, a to jsou místa, kde se vám potom objevují hotové prázdné palety, dřevěné přepravní boxy a dřevěné bedínky na ovoce. Sedmička je trigger, ve kterém můžete vyložit palety, přepravní boxy, fošny, kratiny do skladu, protože tam je sklad. No a osmička, to je trigger, to je místo, kde se z toho skladu potom vlastně ty věci vygenerují. Takže tohle je hlavní popis areálu. No a s tím, že tam je trošku už naznačeno, jak bych to chtěl trasovat, samozřejmě je to jenom prostě udělaná trasa v programu grafickým, takže tam není jakoby zanov potaz nějaký poloměry otáčení a tak dále, napojení taky není úplně přesný. Každopádně u té čtyřky, pětky já přemýšlím, že bych tam udělal couvání, aby zacouvali do té garáže, no a další věci si nyní ukážeme. Takže můžeme tedy začít. Já si vezmu traktor, protože tím bych celé toto trasování rád začal. Zapnu si tady trasy. No a podíváme se tedy, co tu máme a co tady doděláme, co opravíme. První co, úplně mi přijde zbytečně, aby ta trasa zelená vedla tudy, kudy vede. Takže tam já bych to udělal tak, že ji potom, že ji smažeme. Protože ona zbytečně vede tady skrz ten bod, co jsme měli bod 8, a já ji natáhnu tady mezi těma bodama. Takže to já také umažu. Tak, to můžeme umazat. Tady jsem si smazal i tenhle ten kousek, to nevadí, to snadno napojíme. Takhle. Tak a já tady mám zelenou, přemýšlím, že bych ji pak udělal žlutou, důvod je jednoduchý, aby se mi pak stroje neskracovaly cestu právě přes areál pily. No a já tady rovnou můžu udělat, vlastně dát nahrávání, mám sválně traktor s vlečkou, mám tady připravený stroje, které budu víceméně na pile používat. Tak a tohle to se vůbec nepovedlo, no, takže protože jsem si tam blbě najel a chytil jsem se tam toho prvního sloupu. Tak, tenhle ten bod pojmenujeme jako pila, vykládka, štěpka. Já si pak zase ty body případně nějak ještě srovnám to pojmenování, ať to mám nějak jakoby sjednocené. A ten napojíme semka třeba, takhle. Tak, kde máme kurzor? Tady máme kurzor. Paráda. Tak, že couvneme trošku, abychom si to tady mohli napojit. Takže takhle. No a tady pod tím já to tedy udělám takhle, aby se mi tam nesek. Tak a odsuď sem. Super. To je pro traktor všechno, takže tady si ještě samozřejmě opravíme tuhle tu trasu, jak jsem říkal, že ji trošku umažeme. Takže tu tady upravíme tak, abych odsud jel víceméně mezi tyhle ty triggery. Takhle si myslím, že to bude ideální. Tak a takhle pryč vlastně z areálu. Super. Můžeme vypnout nahrávání. Trošku couvneme, zkusím zlomit, teď mi nejde o to couvání úplně. Paráda. No a další věc, kterou tady ještě udělám, tak udělám takhle vlastně odbočku doprava. No, takže dnešní epizoda bude hodně o tom trasování, ale já už se za chvilku dostanu k tomu a tady ještě. Tady musíme ještě spojit tohle s tímhle. Já jenom tady udělám ten traktor a hned se dostaneme k tomu, k té ifě, která bude potom fungovat vlastně přes autoload mod. Jinak vidíte, že vodu stále navážel aktuálně, už má 6535, to znamená, že tam stojí plný a já bych měl mít plný žlab vody, takže na to se pak můžeme kouknout. A trošku si říkám, že se mi někde asi zasek nakladač. Tak, tady tohle jo. Takhle a takhle. Super, a zkusíme, jestli to tedy bude fungovat. To znamená, nakládka, pila, vykládka, štěpka, vykládka, nakládka, zase je to takový hodně, a pila sláma a chci dát štěpku, kde ji máme,
Štěpka, štěpka, sláma, sníh, švestky. Štěpka. Tak, štěpky úplně poslední. Paráda. Tak, pustíme, to znamená, že by měl zajet stáhne pod tu výsypku, nasypat štěpky, které napile jsou. Uvidíme, jestli to dá, nebo jestli se tam zasekne. Měl by to dát, on tam poměrně zpomalí před tím triggerem. A potom by to měl vlastně jet odvést tady k vedle a rovnou to pustit do výroby. Takže se koukneme, jestli to bude fungovat tak, jak má, samozřejmě. Tak, štěpky se plní, super. My se ještě podíváme na tu pilu, jak ta pila na tom je. Plné produkty, vidíte, že mám vlastně kratiny, které už jsou plné. Fošny, těch je méně. Tak, štěpky, tady jsem vyvezl, no a aktuálně by to tedy měl navést semka. Uvidíme, jestli pojede. Aktualizovat trasu, aha. Takže on se tam nedostane. Já už vidím, kde je. Tamhle je chybička. Tady je rozpojená trasa. Tak, jenom je blbý, že vlastně trasy můžete editovat jenom ve chvíli, kdy jste ve vozidle. Takže nemůžete vystoupit a dojít to tam nějak editovat. Každopádně já tam můžu také dojet, abych na to viděl. Super. A chci tedy tenhle bod spojit s tímhle. Tak, a už jde. Já se podívám na ten nakladač, no jasně, tady přesně jsem si tak trošku říkal, že tady se mi chytí. A z toho sloupu jsem se zbavil, já jsem se díval, nebo upravoval jsem si trošku mapu a ani jsem ho tam nenašel, no, tenhle sloup. V mapě, jako v takový, takže jestli ho tam přidává prostě asi kraví nebo něco takového. No. Tak já tady zakraju tu editaci. Paráda, takže dáme na prvním bodě, zobrazíme si jenom trasu, abych viděl, kde ten první bod je, jo, super. Tak a zkusíme, dáme aktivovat, zkusíme s ním, jestli bude nakládat, a nebo nebude nakládat. Měl by nakládat i s touhle větší lžící, takže snad to bude v pohodě. Tady samozřejmě pustíme tenhle ten stroj a pustíme i tenhle ten stroj, aby bylo kam nakládat. Teď jsem si to tu přepnul. Tak, paráda. Tak uvidíme, uvidíme, jak mu to půjde siláš, jo. Ej, kam jdeš? Jo, nakládka siláš, ty jdeš udělat celý kolečko. Tak, ale ten nakladač má skoro 2000, takže super, nabral siláš, čeká, mělo by to fungovat. Zpátky tedy k pile, protože na pile, tak, aha, a ten tu dělá co? On se tady bude také nějak divoce otáčet, teda potom. A tak to se nám úplně nepovedlo, to nám úplně nezafungovalo. Tam to vypadá, že on potom nemá, nechce projet vlastně dál, ale že má načtený nějaký ten bod a chce se vrátit, jo, že on tady vyloží a potom rovnou se jako načítá na tenhle ten bod, že nechce udělat to kolečko. Koukneme se na to ještě jednou, co dělá nebo nedělá. Jako i trošku, koukám, že s tou trasou má trošku problém tenhle ten stroj, ale neřekl by, že by to bylo něco hroznýho. No a podíváme se ještě na tohle a za chvilku se hned vydáme na to zprovoznění té IFI a zprovoznění toho autoload nakládání. Já totiž jak kratiny, které můžete vidět teď po pravé straně, tak fošny budu potřebovat hlavně na stavbu autobusových zastávek, kde bude docházet k tomu, že budu generovat pracovníky. No a pracovníci následně jsou potřeba třeba zrovna na výrobu palet a tak dále. Jinak vlevo nahoře jste si možná všimli nebo nevšimli toho, že tady došlo opravdu k naložení siláže, takže to funguje poměrně dobře. Tahle lžíce přece jenom, jak má jakoby větší kapacitu, tak má i trošku větší záběr, takže ona bude ubírat. Já se hlavně tady chci přesunout semka na tu štěpku, protože to je to, co mě teď zajímá. To mě zajímá v dnešní epizodě. Úplně mě tak nezajímá, takže co bude dělat. Jo, takhle si to objede krásně, jasně. A začne sypat štěpku. Tohle je bez problému. Jo, tady vidíte, že tohle je bez problému, že to také krásně objede. A teď začne sypat štěpku. Teď by měl začít sypat štěpku. Tak, no a teď je důležité se podívat sem, zapnout si editaci. No a teď by měl pokračovat rovně, že jo, jakoby objet to znova dokola. No akorát, že to se mu tam úplně nelíbí. Takže uvidíme, co bude dělat, jakýho bodu se chytne, nebo kdy vznikne ten problém. Jo, vidíte, a teď nevím, proč se nám také točí prostě do protisměru. Takže zkusíme udělat jednu věc. Zkusíme tohle z toho
posunout trošku blíž sem. Tohle to zkusíme posunout trošku dál sem. A uvidíme, jestli to pojede, když to také trošku posunu. No, jestli když ten bod dám prostě dál, tak jestli on automaticky už pojede znova nebo ne. Takže ještě jednou ho pustíme, já ani nevím, kolik tam mám ještě štěpek, jestli tam ještě máme co nakládat. Tak, ještě tam máme, no, 4000, takže poslední pokus. A když to fungovat nebude, tak už si dneska neukážeme, jak to zprovoznit. Každopádně, princip je správně, jenom tam bude problém v tom, že ten stroj, prostě ten bod, že ho má moc blízko, jo. Museli bychom si zase potom nastavit hledání bodů nebo něco takového tady, rozsah detekce triggerů třeba, jo, dát tam menší vzdálenost. Zase, mohlo by to pomoct, těžko říct, jo, tam je možný, že on opravdu detekuje ten bod a snaží se ho dostat, jo, nebo snaží se k němu prostě dojet. Tak, úroveň naplnění, paráda, tady někde máme nastavený, že když je vlastně silop vyprázdněný, tak on pokračuje dál, nevím, kde přesně to tu máme, tady silo prázdné, tak pokračovat, jo, reakce řidiče na prázdné silo, takže proto se rozjel, proto pokračoval v té jízdě a nezůstal tam stát, i přesto, že jsme ho nenaplnili na těch požadovaných 85%. Tak, každopádně, no, uvidíme, teď by měl tedy vyložit a uvidíme, co bude dělat potom, jestli pojede už to kolečko nebo ne, případně můžu ještě ty body dát ještě dál. Jo, není problém tenhle ten šoupnout až třeba někam sem, tenhle ten trošku blíž. Takže teď uvidíme, otázkou je, kam se chytne a kam bude pokračovat. Jo, vidíte, už jde parádně. Takže super, takže tohle to máme, tam tedy byl problém v tom, že ty body byly blízko sebe. Tak jo, takže já to tady také uklidím třeba do skladu, aby mi tu teď ten stroj nepřekážel, potom s ním vyjedeme. Super, no a jdeme tedy nakládat, nebo jdeme si něco říct o tom autoload módu a o tom, jak nakládat a jak to vlastně zprovoznit. Takže verze Autodrive 1.1.1.6 už spolupracuje s módem autoload, nebo respektive se skriptem autoload. Máte módy, které tento mod mají, nebo tento skript mají. A tady, když se podíváte vlevo do nápovědy, tak třetí řádek ze spoda Y nám ukazuje, co zrovna to vozidlo nakládá. Takže palety, krátké prkna, to já už mám trošku přizpůsobený, vlastně upravený tady na tu mapu, abych si tam mohl rozdělovat, co bude nakládat. Klasicky zase palety, kulaté balíky, nebo respektive hranaté balíky, kulaté balíky a dlouhá prkna, to jsou pro mě vlastně tady ty fošny, jo, protože tam je trošku jiná paleta, on ho jinak nenaloží. Vy si tady v tomhle nastavení Y nemusíte dávat vůbec nic, tam si klidně můžete nechat primárně to, co tam je, většinou jsou tam palety, někdy jsou tam ještě palety z misí a tak dále. Důležité je potom tady vlastně v nastavení Autodrive, pravá tabulka, když se podíváte, tak tady máme nakládku, vykládku. No a pod tím máte co? No a tady se vám propíšou přesně ty samé parametry, které jsme před chvilkou měli přes ten Y. Takže já, když budu chtít naložit dlouhá prkna, tak musím dát tady vlastně longwood. V tu chvíli nakládám dlouhá prkna. Pozor, je tu velké nebezpečí. A to je to, že když dáte naložit palety a budete mít vedle sebe různé palety, které mají stejný rozměr, které pro tu hru jsou stejné palety, jenom s jinou texturou, tak on to nerozezná. On vám prostě naloží všechny palety. Takže když budete chtít třeba naložit palety, někde budete mít výrobnu, třeba tady já budu mít, jo, palety, přepravní boxy, bedínky, tak on to nerozezná. On prostě pojede a bude nakládat. Takže tam to chce trošku, přemýšlím, jak si s tím pohrát, jak to změnit, případně stačí třeba trošku změnit velikost té palety, předpokládám, a zadefinovat na to auto nový palety, ale nevím, zatím jsem na tenhle ten problém, nebo zatím jsem ho ještě nějak neřešil, že by mi to někde vadilo, takže zatím to nechám tak, jak to je. A takže dáme třeba dlouhé dřevo. No a teď musíme udělat trasu. No a tady samozřejmě nastává ten první bod, nastává ten první problém. Protože on nemá ten autodrive, nebo autoload nemá tak dlouhý dosah. Pro mě by tedy bylo úplně nejideálnější tam jakoby couvat, jo, zacouvat prostě do té výrobny, zacouvat tady v tuhle chvíli do toho sklepa, nebo do toho přístřešku. Tady třeba u toho skladu to bude v pohodě, jo, když
potom budu mít vlastně tady v té sedmičce, když potom budu mít ty prkna, tak tam je to úplně v pohodě, protože tam jsou krásně vedle trasy, on pojede kolem toho. Ale v té pětce a ve čtyřce je to blbý, že když on najede takhle z boku, tak naloží vždycky jenom ten krajní, tu krajní paletu, už nenaloží tu další. Takže já bych to tady chtěl udělat, aby tam mohl couvat, jo? Aby mohl zacouvat a tu paletu, aby si mohl naložit. Takže já bych tady začal dělat trasu, kterou potom udělám žlutou, pomocí shift, jako vedlejší trasu. Právě z toho důvodu, aby mi do ní potom nejezdili tudy traktory, které si to pak budou třeba zkracovat a tak dále. Takže to bych udělal takhle. Takhle. A tady bych to skroutil. Takhle zdoleva. No, tady je výhoda, že s tím se samozřejmě bude parádně couvat. Jo? To si budeme nalhávat. Je to furt lepší než traktor s vlekem. No a takhle tam začít couvat. Tak, já teď s dovolením udělám jednu malou technickou věc. Vypnu tohle. Tak, s tím odjedu na stranu. A já si vynosím a potom zase nanosím zpátky ty věci do toho přístřešku. A tady je ještě jeden problém. On, tahle ta IFA má Simple IC, jakoby ovládání, a to trošku se pere potom s Auto Drive modem, proto já si tady přistavím ten traktor na tu editaci, protože, jak už jsem říkal, editovat body můžete jenom ve chvíli, kdy jste v nějakém dopravním prostředku, no a právě, že trošku mě tam zlobí potom ta IFA, která tam má ty inteligentní ovládání a je tam potom s tím problém vlastně s Ctrl, Alt a tak dále. No ale co já chci udělat? Já si to tady trošku upravím, no a až si to trošku upravím, tak budeme pokračovat. Upravení znamená, že odnosím palety a pak je zase nanosím zpátky. Palety mám vynesené, já jsem si aktivoval jenom megasílu a odnosil jsem je na stranu, potom je tam zase vrátím zpátky. No a nyní tady trošku tedy posunu tenhle ten bod trošku dál. Nechci. Tak, to je mi vylít někam do vzduchu. Tak. A tady jsem si udělal další. Tak, on tam zlobí, pere se se mnou. No, dejme tomu, že takhle by to mohlo plus minus asi stačit. Zajedu tam, abych ten bod pojmenoval. Tak, pojmenuji ho jako Fošny. Fošny, zase, body potom snadno přejmenuju. To není takový problém. Tak, nyní bych tedy přeskočil do IFY. Takže Fošny, to znamená, že já tam pak vlastně takhle zacouvám. Jasně, paráda. No a odsud bych tedy potom, tady odsud bych asi začal nahrávat, ale nevím, jestli se tu stočí. No, tyjo, stočí, ale bude to asi hodně krkolomný. Jde mi o to, když odsud budu chtít odjet vlastně tamhle tou bránou nahoru, že jo? Když budu chtít tady z té pětky odjet s výjezdem A, o to mi tam právě teď jde. Jak to udělat? Tam já ho potřebuji stočit, že jo? A já ho tam úplně jako, bude to hodně nakrop, no, to stočení. Já bych potřeboval trošku možná to couvání, takže já si ještě přeskočím sem a přesuneme si to třeba. Tak, přesuneme si tenhle ten bod takhle. Tady ten taky blbne, tak on tam víceméně skoro ani není pod, třeba, kam se chytil. Tak, a mi jde hlavně, ne, to jsem nechtěl. Mi jde hlavně od tenhle ten bod. Takže to můžeme celý udělat třeba takhle. Tak, a já ještě, teď pod tou IFO je někde bod tady. A ten já potřebuju vynést třeba sem. Tak, a teď se přepneme zpátky do IFY. No a víceméně ten odjezd bych mohl udělat takhle, to už by mohlo vyjít, ne? Jo, to už vyjde.
Takže jo. Takže tady spustíme zase, dojedu s ní sem a spustím nahrávání a zkusíme tam tedy vykroutit ten poloměr. Já doufám, že to tedy klapne, již tak přinejhorším tamhle odstraním ty trámy, nebo co to je. Tak, paráda, vypnu nahrávání. Zase s IFO ujedu, tam, jak říkám, problém, Simple IC v tom módu, blbě se potom editujou trasy. Jo. Tak, tenhle ten mod, tenhle ten bod smažu a tenhle ten bych připojil odsuď a tady k tohle bych připojil sem. Paráda. No a teď ještě, abychom to mohli vyzkoušet, tak to chce ještě druhý bod a to je místo vykládky. To znamená, že tady k odsuď já začnu trasovat, abych odjel tamhle doleva nahoru. Takže tady k odsuď takhle odjedeme a vyjedeme z areálu té pily a tamhle se dáme doleva, to je celé. Tak, tady se dáme takhle doleva a napojíme se na existující trasy. Tak, třeba tady, jasně, paráda. Trošku souvnu. Tak, úplně jak už jsem říkal, teď mi to nedovolí to spojit, protože v tomhle tom právě to Simple IC je dost nepříjemný v tom módu. No a ještě se přesunu na místo, kde budu vykládat potom. Tak, koukám tamhle jenom nahoře vlevo, co se tam děje. Takže proč nakladač stojí? Kouknem potom, to necháme na příští epizodu, už jede, tak je to dobrý. Tak, takže tady, teď samozřejmě jedu, netrasuju, že jo, trasu mám. No a tady je první zastávka. Takže tady k já někde, dejme tomu třeba v tomhle tom místě, tady v tomhle tom, co je teď, tady si zase pojmenuju bod a dám vyložení zastávka 1 vytvořit. Tak, teď bych to samozřejmě ještě potřeboval dělat na druhou stranu a tak dále, ale to já aktuálně řešit nebudu, teď bude rána. To já vyřeším v příští epizodě, nebo mezi epizodama, tam jenom, že jo, zase jednoduchý trasování, aby se měl kde otočit, aby se mohl vrátit na pilu. Tam není žádná speciální věc. Ale speciální věc tam bude ještě jedna, já ji za chvilku ukážu. Já jenom potřebuju spojit tady ty trasy, vrátit palety zpátky na místo, no a potom to můžeme zkusit zprovoznit a můžeme to vyzkoušet, jestli to bude fungovat, jo? Takže já potřebuji vzít traktor, potřebuji tady pospojovat tyhle ty body, protože IFO to neudělám. Tím, jak držím CTRL, tak když budu klikat, tak se mi budou objevovat nové body. Takže já tam zase hodím malý střih, nebude tam nic speciálního, jenom opravdu, jak říkám, oprava tady těchhle z těch různých bodů. Trasu mám tedy opravenou a můžeme to zkusit spustit, můžeme to zkusit rozjet, jak nám to půjde. Já se trošku vrátím na stranu, abych byl trošku jinde. Samozřejmě nemůžeme se ještě vrátit, protože ještě nemáme palety zpátky, takže na to jsem úplně zapomněl, takže ještě vystoupit a vrátit palety tam, kam patří. Trošku nahoru, tak, ať je tam dáme tak, jak by byly. Jo, tady opravdu doporučuji potom tedy trasovat si to předtím, než se vám tu vygenerujou ty palety, abyste si to mohli pěkně natrasovat. Je tam takhle snadno, pomocí super síly nanosím zpátky. Tak, ještě na ten druhý slot. Tak, to by mohlo být dobrý. Paráda. Já jsem taky zvědavý, co to bude dělat, když on vlastně nedosáhne třeba na ten bod. Takže jsem hodně zvědavý, jak to bude fungovat. Potom příště zkusíme už samozřejmě i nějaký polní práce, což je takový základ farming manažeru, ale taky i ty kratiny. Ale příště už se vydáme na pole, rozjedeme polní práce. Tak, takže to by bylo. Ještě jedna důležitá věc, která je u nastavování toho autoload, je vykládání, protože vy vlastně nemůžete nebo nevykládáte ručně, on i sám vykládá, když to máte dobře nastavený, tak bude i sám vykládat. No a to nastavíte tak, že si tady dáte ozubené kolečko v nabídce autodrive, pardon, a tady dáte traktůrek a tady máte easy autoload unload position. Takže když dáte tohle, to znamená, že on to nevykládá, že on dojede na to místo, ale nic nevyloží. No a nebo dáte vlastně, aby to hodil do prostředka, to znamená, že většinou to zůstane jakoby na něm.
nebo vyloží doleva, za sebe doprava. Takže já tuhle chvíli potřepu doprava, aby to vyložil vlastně na tu zastávku doprava. Použít. Ještě důležité, nebo dobré je potom si trošku pohrát s úrovní naplnění nákladem, protože samozřejmě, když vám přijede třeba do výrobny, budete tam mít dvě palety, on jich uveze 6, tak by v tuhle chvíli zůstal stát, protože pro něj to není 85%. Proto já většinou doplňuji, dá tam třeba nulu, protože on tím autoload modem to naloží bez ohledu na to, kolik je tam procent a potom automaticky odjede. Jo, když tam necháte 80%, tak prostě zůstane stát, protože nebude celý naložený. Ale tady je to jedno, on by měl naložit obě dvě palety, které se na něj vejdou. Takže dáme tedy fošny, zastávka, dlouhé prkna. Určitě tam bude velké množství problémů, už teď je mi to jasný, takže uvidíme, jestli to zvládneme v dnešní epizodě projít, jestli se nám to v dnešní epizodě povede odvést, anebo jestli to necháme na příští epizodu, protože tam budou takové problémy, že to prostě nejsem schopný během chvilky opravit. Jo, vidíte, že už naložil jednu, protože se k ní přiblížil, naložil druhou, jo, to jsou takové ty, řekněme, dvě krajní. No a teď je věc, která mě osobně bude zajímat, aha, problém s couváním, takže první věc, kterou budeme muset vyřešit, je potom problém s couváním. Ale problém s couváním v tuhle chvíli je prostě nastavit tady lépe tu trasu. Jo, udělat jí delší, ten nájezd, delší to couvání. Takže to není problém ve funkčnosti. Ale vidíte, krásně sám naložil ty dvě fošny. Jo, takže já potom tady případně opravím, zkusím ještě, to je samozřejmě pokus omyl, tu trasu, jak to tam udělat, to couvání, aby tam zacouval, aby neudělal to, co udělal teď, že začne couvat dřív a tak dále a tak dále. No a já ho aktuálně pustím na to místo vyložení, protože to je druhá věc, která mě zajímá. Jo, tady tohle to potom snadno, jak říkám, upravím za kamerou, to už jenom prostě o tom posouvat body, jo, posunout body, pustit, jo, neprošlo to, tak znova, posunout body, pustit, jo, super, zase to neprošlo, jo, posunout body a tak dále, takže furt to samý dokola vlastně, takže tam v tom bych neviděl potom nějaký velký problém nebo něco, co by bylo neřešitelného. Tady já potom ještě tou ikonkou, která je vpravo vedle toho vykřičníku, snížím trošku rychlost, aby nelítal po té silnici tak rychle, protože by se mohlo stát, že to někde překlopí. Jo? Ta IFA je docela dost nestabilní, je taková docela vratká a touhle s tou rychlostí, když vlítne do nějaký zatáčky, mohl bych potom taky fošny sbírat všude kolem. No a nyní by měl teda ty fošny vyložit napravo, to bude jen tak. Teď mu nedával přednost, je to jednoduchý, ještě jednu věc, já už budu muset vypnout provoz, jo, protože teď už je tam tenhle ten problém. Tak, a vyloží fošny, jo, vidíte, vyložil fošny, já tady zase, já ho zastavím a vrátím se. Problém, který tady vznikl, on vlastně vykládá ty fošny až v tom místě, takže nevykládá ty fošny vlastně na triggeru. Jakoby nehledá trigger, ale ve chvíli, kdy dorazí na ten bod, vyloží fošny. No a on je tady vyložil, on je vlastně víceméně vyložil správně, jo, tam, kde já jsem po něm chtěl. Ale vyložil je špatně v tu chvíli, že ta zastávka je prostě tady nenačte. Takže já si tady pojmenuju tenhle ten bod jako zastávka test vytvořit. Naložím. Takhle zpátky přes účko, jo, ovládal jsem to já, takže klasicky přes účko. Dáme zastávka test, ale viděli jste, že vyložil, jo, mám nastaveno vyložit na pravou stranu, vyložil na pravou stranu. Teď jediné, co já tedy ještě udělám, trošku se tu otočím. Opravdu to testování i mi docela prší v dnešní epizodě celou dobu, což taky není na to testování úplně ideální situace, ale to, nebo respektive to vůbec nevadí, ten pohled je takový trošku horší. Tak a zkusíme to pustit ještě jednou. A teď by měl vlastně vyložit ty fošny na tom druhém bodě a měl by je už hodit na ten betonový plácek tam a měly by se vlastně zmizet, měly by se načíst do zastávky. No, takže pozor, tam on nehledá trigger, on prostě vyloží v tom místě, kde jste mu dali vykládku. No, vidíte, hodí doprava. Já to zase stopnu, uhnu s ním se silnice, ať tady netvoříme kolonu. Tu obědu. No a vidíte, že vlastně fošny zmizely a už jsou načtený v zastávce. Mám pocit, že je to tahle.
Ne, to bude tahle. Tahle to je, tady prázdné suroviny. Tak, stavba zastávky. Jo, 12 000 fošen. Takže tohle to bylo navážení a nakládání, vykládání pomocí módu Autoload a Autodrive. Pro dnešní epizodu je to tedy všechno. Já zkusím do příště si dám trošku pohrát s tím bodem toho couvání nebo s tou trasou toho couvání. No a úplně stejně uděláme i ty kratiny, ale příště už se budeme věnovat polní práci, příště už pošleme zase traktory na pole. Takže ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, věřím, že se vám epizoda líbila, určitě budu rád, když dáte nějaký komentář, like, odběr a tak dále. No a u příští epizody ze série Farming Manager se zase budu těšit. Tak ahoj!